Dneska to bude prostě video na druhý YouTube kanál, jak jsem zvyklý už. Jsem dělal na první video, takže dneska to bude série Minecraftu od počátku až do konce. Od první sekundy až do třeba až do zabijem Enderdraka. Docela těžký. Ty díly budou vznikat každý týden. Třeba budete chtít ještě přes to něco jiného, tak mi napište do komentářů. Hop. Mám to tady toto semínko, to měl bych najít svůj domeček nějaký někde. To by byl ideální, doufám, že to bude nějaká vesnice v blízkosti. Dobře, to jsme kravičku nebo to. To je úplně ideální. Myslím, že toto bude můj dům. To je někde dům. Můj. To je hezká planina. To ani není na město tak dobrý. Tak to je náš dům. Zbytek téhle série. Někde, ještě tady prozkoumám někde. Jestli by mohla být vesnice. Je to docela dlouhý. No, ale ta vesnice asi nebude. To je moc krátký na vesnici. Ale to je docela dlouhý. Tady se nám rozkoukáváme v podstatě třeba 5 minut a to bude asi všechno. No. Tady už nic moc z toho není dobrýho. Voda, no tak tomu už dál nebudu. No tak je. Zabijeme prasátko rukou aspoň. A 2 stejky máme. No dobrý. Už jsem tady měl dávat pozor. Už nemám takové jídlo. Ovečka, tu zabiju velice rád. Jsem PvPčkář, víte. Jestli chcete videa z PvPček, klidně je natočím. Nemám s tím problém. Nějaká ovečka tady není? To mi neříkejte. Druhá. To není ale bílá. Tak. Za co nechci. Už tady jsou všechny jináčí ovečky. Pane bože, to je hrozný. To nedá předměnit. Dobrý, ještě další ovečka tady. Budeme mít nejvíc vlny. Taky zabijem. Dobrý. Další ovečka. Už 3 vlny, no. Co je špatný. Budeme se udělat kobereček. No konečně 2. A 3 tady žádná není. To ani neříkejte. To je konečně. No, dobrý. Ale máme postel, co je to asi nejdůležitější. Tady to dáme. To je dobrý. Dobrý. Tady bude náš dům pro zbytek. Co jsem to udělal?
Co nedat pryč, že? Díky. Tolik dřeva pryč zase. Jeden crafting. Pane bože. Crafting. A dobrý, jdeme si dát klacek a krompáč a prý. Už nejsme tak rychlí. A jdem. To jsem viděl kejvku, jestli tady je. Jo, tam je až. Pane bože. Jsme docela pomalí. Se nezdá. Teda aspoň uhlí. Proto velice rád půjdu. To bylo jenom jedno. Kam jde to jeskyně? Tak tady fakt nepůjdu. Tak tady to fakt nepůjdu. To ještě umřu. To ještě umřu. Dobrý, tam už jsem málem umřel. Dobrý, já už se nedostanu odsud. Dobrý, je to tam čistý. Není tam žádný žil, to, co bych jsem chtěl. A hodně zombíků, na který ještě nejsem připravený. Ne, to nemůžeme položit. Dobrý. Hop, hop, hop. A jsem tady. Jdeme si udělat něco to. A potřebujeme ještě víc toho, no. No tak dnešní díl už končí, bohužel. Jsem chtěl toho natočit víc, ale to ukážeme až no, na sranu dáme, panové.